Dobrý den, zdravím všechny. Já dneska budu mluvit o směrnici, která má podpořit pracující pro digitální platformy. Je to něco, co se odhlasovalo v Evropském parlamentu včera. A možná to neprošlo tak, jak bychom si úplně představovali, ale přesto jde o důležitou legislativu, která bude mít jako dopad v členských zemích. Možná stojí za to si na začátek připomenout, že tady ta směrnice, která má za úkol zlepšit pracovní podmínky, tak se zdrželi europoslanci za ODS a proti jako jedni z mála hlasovali všichni zbývající poslanci za ANO. Já vypíchnu tři věci, které mi připadají zajímavé na té legislativě. První je využití algoritmů při řízení práce, druhá je vliv na něco, v čem máme takový hezký český název švart systém, a třetí je vliv lobby na evropskou legislativu, tak jak prochází. Práce pro digitální platformy, to vlastně znamená, že máte nějakou službu, kterou nabízíte přes online platformu. V Česku to známe hlavně jako kurýry třeba pro Foodoru, Volt nebo Bolt, nebo řidiče pro Uber nebo zase Bolt, ale je to vlastně něco, co se týká v tuhletu chvíli 28 milionů evropských pracujících. Předpokládá se, že v roce 2030 už to bude 43 milionů a týká se to různých profesí od IT až po pečovatelské služby. Nakonec já sama jsem pracovala vlastně v zahraničí pro digitální platformu, kde hledali barmany a baristy pro hotely. Takže taky s tím mám zkušenost. Vlastně, když pracujete pro tady tu digitální platformu, tak je rozdíl oproti normální práci v tom, že když máte v normální práci problém, tak jdete za šéfem. Ale když pracujete pro digitální platformu, tak nemáte šéfa, máte algoritmus nebo tu aplikaci. Takže to znamená, že ten algoritmus nebo ta aplikace vám řídí změnu třeba v odměňování, anebo vás může i propustit. Což prostě je zaprvé dost jako nelidský přístup k zaměstnancům nebo pracujícím, ale budiš. Ale často je to podle kritérií, která jsou velmi netransparentní a nedokážou se dopředu předvídat. Já dám příklad, třeba víte, když využijete Uber nebo Bolt, tak se vás potom ta aplikace zeptá, abyste ohodnotili toho kurýra nebo řidiče od jedničky do pětky, 1 až 5 hvězdiček. A normálně byste si asi řekli 3 hvězdičky, průměrný výkon, 5 hvězdiček, to je něco mimořádného. Ale vlastně ta aplikace funguje tak, že když dáte cokoliv méně než 5 hvězdiček, tak se to bere jako špatně odvedená práce a toho kurýra nebo řidiče to vlastně potom penalizuje. A on jako nemůže mít přehled o tom, do jaké míry ho to penalizuje, protože dostal 4 hvězdičky na místo 5, nebo třeba mu trvalo vynést do 7. patra nákup a vlastně ta aplikace řekla, že se loudal nějakým způsobem. To je přesně to. Říká se tomu dynamické odměňování a je to přesně to, o čem byl ten protest kurýrů v pondělí. Že vlastně neměli přehled o tom, jakým způsobem jsou ohodnocení, a přesně tady to má řešit ta směrnice, že vlastně u všeho tady toho musí být lidský dohled. Je to vlastně podobné jako u výpovědi bez udání důvodu. My prostě musíme jako pracující vědět, co přesně se děje, jakoby, jakou dostáváme odměnu, na základě jakých kritérií, a když jsme propuštěni, tak musíme vědět proč. Druhá věc je potom, že často, když se řeší ty kurýři, tak se říká, že vlastně je nikdo nenutí tu práci dělat. Ono vlastně 40% těch lidí, co pracují pro platformy, tak to dělají jako přivýdělek, což ale je taky trošku vizitka toho, že dobře placená práce se často dá najít jenom právě jako na digitálním švarcáku nebo jako normálním švarcáku. Vlastně my to v Česku známe, jako hodně z vás je tady z médií, tak by to dobře znáte, nebo třeba asistenti poslanců to taky dobře znají. Vyznačuje se to tím, že vy pracujete jakoby v závislém vztahu na nějaké instituci nebo firmě. A to vlastně znamená, že to je zaměstnanecký poměr, ale firmy toho využívají a říkají, že jste živnostník nebo podnikatel. To, že jako jste živnostník, vám dává určitou flexibilitu, můžete si třeba vydělat trošku víc peněz, ale zároveň musíte sami platit sociální, musíte platit zdravotní, a když se vám třeba něco stane, onemocníte, zlomíte si nohu, tak prostě nemáte žádnou záchrannou síť. Tady ta směrnice vlastně zaručí, že ti, kteří by měli mít zaměstnanecký poměr, se můžou reklasifikovat na stav zaměstnance. Že už nejsou jako živnostníci, ale chtějí to ochranu, kterou má normální zaměstnanec, tak si oni můžou říct, a je to vlastně na té firmě, aby dokázala, že jsou to opravdu podnikatelé nebo živnostníci a ne zaměstnanci. Jako vždycky, ale jako dopad České republice záleží na tom, jak to dokáže česká vláda vepsat do vnitřních předpisů.
Je to vždycky o tom, jestli je politická vůle, a ani u tady té legislativy nebyla úplně politická vůle ve všech zemích. A tady se vlastně vracím k tomu, jako vždycky, o čem mluvíme, což je vliv lobby velkých firem na evropskou legislativu. Tady zase dám příklad Bolt, který vlastně má svůj ústřednu v Estonsku, tak využil svých vztahů, které má s estonskou vládou. Jeden z ministrů tam pracoval pro Bolt a napsali dopis ministrům v Radě EU jménem estonské vlády, ale psal to Bolt, a snažili se je ovlivnit, aby tu směrnici buď úplně odmítli, anebo velmi zmírnili ty kritéria toho, co se dá popsat jako zaměstnanecký poměr. Takže bohužel jakoby i ta směrnice potom prošla ve velmi zmírněné podobě. A já můžu vlastně říct jenom to, co říkáme vždycky, a to je to, že zákony se mají psát pro lidi, a ne pro velké nadnárodní firmy.